Aprílové počasí konečně vystřídalo sluníčko. Pokud přemýšlíte, kam vyrazit s rodinou nebo s přáteli, brány Bobové dráhy na Proseku jsou nyní otevřeny od 10 do 10. My jsme schopni zrealizovat zhruba 1000, třeba i 1200 jízd, za těch 12 hodin, co máme otevřeno, takže objednávky určitě nejsou nutné. Samozřejmě pokud se k nám chystá nějaká skupina, těch lidí bude 30, 50, tak jsme radši, když o tom víme dopředu. Bobová dráha na Proseku měří celkem 800 metrů. Nejvyšší rychlost, která zde byla naměřena, je 62 km v hodině. Jízdu si ale pomocí brzdy můžete regulovat podle vlastního uvážení. Jak rychle pojedete, je tedy jenom na vás. Důležité je ale dbát na bezpečnost. Potřeba dávat pozor, je potřeba hlavně dívat se před sebe, že nikdo neví, jak ten člověk před ním pojede rychle. Samozřejmě můžou se ty lidi dojet, ale to je stejně jako na silnici nebo když jedete na kole. Dobrý je mít obě ruce tam, kde člověk má mít, nestrkat je někam pod ten bob. Ten bob samozřejmě dokáže nějakou rychlost vyvinout, ale ten člověk by, pokud to nezvládá, pokud není schopen ten bob ty rychlosti uřídit, tak by si neměl troufat, měl by si přibržovat. Zajezdit si mohou jednotlivci i páry. Každý bob snese váhu do 150 kg. Děti se mohou svést v doprovodu dospělého a od 8 let věku pak mohou bob ovládat sami. My předpokládáme, že rodiče s nimi přijdou a něco jim tomu řeknou. Jo, nebo je poprvé svezou, ukážou jim jak. Jo, samozřejmě my to tím říkáme taky, jak se to ovládá, co mají dělat, co nemají dělat. Jo, ale samozřejmě pokud to budete vysvětlat 6-letému děti, tak toto asi nepochopí úplně tak, jak by mělo, takže proto je tam daná nějaká hranice, tu jsme si nevymysleli, my tady nám prostě nějakým předpisem, nějakým dozorujícím orgánem. Areál Bobové dráhy pro své návštěvníky dále nabízí také restauraci s výhledem na Prahu, dětské hřiště nebo lezeckou stěnu.